Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Michal a dneska tady máme další video z mého YouTube kanálu. Já jsem říkal, že natočíme video, bohužel bylo opožděný, měl jsem zase problémy, to je jedno. Pak jsem měl ke kamarádovi, chtěl jsem natočit, jenže jsem si zapomněl mobil doma. Takže jsem se rozhodl, že jsem dneska přijel od kamaráda a rozhodl jsem se udělat druhý díl z tohohle Pokémonního albumu. OK? Já takhle otevřu tuhle ten book. Mám se, já to mám takhle. Tak, to takhle zvednu, abyste na to viděli. Od chvíle, co jsem přestal natáčet, tak jsem zase dostal víc karet. Moje nejvzácnější karta je tady Rainbow. Tak. Rainbow Moltres, Zapdos a Articuno GX. Nádherná kartička. Samozřejmě dneska budu ukazovat jenom GXky. No. Takže v dalších dílek budu ukazovat obyčejné karty. Tady máme druhou nejsilnější. Arceus, Dialga a Palkia. GXO. Takhle. Jestli chcete, takhle já si ještě takhle dám, abyste si prohlídli. Tak. Jako třetí nejzásadnější kartu mám tady Charizarda a Brixin GX kartu. Já to samozřejmě seřazuju po, jakoby po CPčkách. HPčkách, pardon. Jo, takhle. Tady máme druhou nejznější, Trevenant a Dusknoira GX kartu. Pak tady máme naši nejhezčí kartu z celého toho setu. Tady máme Sylveona a Gardevoira GX kartu. Nádhernou. Jo, a o tu Trevenant už asi udělám potom někdy. Zatím jsem viděl, že moc jako odběratelů nepřišlo, takže jako nebudu zatím o tom dělat soutěž. Kdo bude jako dá odběr, tak dostane tu kartu. Zadarmo. Ten boxík lidi stojí 600 korun. Jo, jenom pro jistotu, abyste to věděli. Tady mám Lucaria a Melmetala GX kartu. Krásná. Pak tady máme Slowpoke a Psyduck GX. Tuhle jsem dával na Instagram. Jestli to nevíte, jmenuje se tam Michal Style 2. Michal Style 8, pardon lidi. Sorry. Potom někdy ne. Pak tady máme Zlatýho Solgalea GX. A tady nakonec z těch tak týmů máme Pikachu a Zekrom GX karta. Takhle tady ten Solgaleo je jako obyčejná karta, to není žádný tak tým, jo, jenom byste viděli. Pak tady máme další nejzásadnější kartičku. Je to Rayquaza GX, Rayquaza GX. Takhle krásná shiny. Tak můžeme zase předat. Pak tady máme Lunalu. Tady máme Lunalu GX kartu. Nádherná karta. A všechny jsou pravý lidi, jo? Jenom vám to říkám. Naši tady vzácnou kartu máme Brocket Hill. Takovouhle krásnou zlatou kartu trenéra. Pak tady máme, jo, lidi, dostal jsem tu hrozně vzácnou kartu z Shiny. Shiny kartanu GX. GX, pardon, obyčejná Shiny karta. OK? Pak tady máme
Grand Ninja GX kartu detektiva Pikachua. Pak tady máme Blastoise GX. Je to promo karta samozřejmě, jo, to je z edice. Jo, z té velké edice. Pak tady máme Umbreon, Rainbow Umbreona GX kartu. Takovou krásnou. Mám jenom dvě Rainbow karty, jo, jenom bych to... Pak tady máme Porygona Z GX promo kartu. Jako další vzácnou kartu tady máme tuhle tu Mega Audino GX kartu, kterou jsem dostal z Blastoise boxu. Jo, lidi. Nádhernou Mega Audino. To je moje první Mega Audi, moje první Mega karta EXka a není fake. Je pravá, lidi. Fakt je pravá. Jo, já jsem ji fakt dostal. Pak tady máme Eevee GX kartu. Páni. Jo. Pak tady máme Tylumph Break kartu. Le. A naše poslední je tady Milo. Takovýhle hezký trenér, taky pravej. Ten jsem našel, taky v tom byla Blastoise boxu. Takže jsem tam našel jednu EXku, jednoho trenéra a jeden tag team. Hrozně vzácnej. Takže abych to zase shrnul. Tady prostě máme všechny krásně vzácné kartičky. Jo. Počkejte, já vám je takhle ukážu. Nádherně, jo. Vidí. Tohle jsou moje GXky. Nejzácnější karta se setu. Já už se nespomínám, jak se to jmenuje. Z té edice prostě, jo? OK. Jo, to je prostě ta nejzácnější Rainbow. Takže prostě takhle. Jo. No to je, když chci, že se z nich zblázním. Tak jo, lidi. Já myslím, že to by mohlo být pro naše video všechno. Já se s váma loučím a čau.